Karel Šík. Měli jsme dostat vodu, ale malé divadelní představení to bude, takže s vodou si počkáme. Tam bude sedět kdo potom? Vy! Já se tam přesunu. Vy se tam přesunete. Potom. Jak na počítku. Tak. No tak trošku. Takhle maturitu máte, takže to znáte. No, to máme. To máte. Myslím, že pana Šípa nemusím představovat. Textař, muzikant, moderátor. Řekl jsem něco špatně? No tak špatný muzikant jste mohl říct. Tak dobrý textař. Já jsem nikdy nehrál dobře na tu basu. K tomu se dostaneme, jo, tady. Dostaneme se tady, minule říkal pan Jaroslav Uhlíř, že jste byl vynikající baskytarista, no. Že jste třeba v Holubém domu nahrál nádhernou basu. To je pravda. Já jsem se teprve vtedy dozvěděl, že tam je basa. Když to říkal, ale jinak byla krásná, říkal, on ji tady dokonce hrál na pusu, to přehrával. No já bych ji taky zahrál na pusu ještě. No. Dejte. To tam je? To stačí. A krásný. Tohle to si zaslouží potlesku na začátek. No ale vy jste především textař, to je třeba říct. Inženýrská, Čau lásko, Ráno, potom můj oblíbený gastronomický hit pro Karla Gotta, Když muž se ženou snídá. Ano. Slovensky, Keď muž se ženou raňajkuje, protože to napsal Palo Habera, pokud nevíte. Ano. Spíval to hudbu, hudbu. Hudbu, no jistě. Ano. A ano. Spíval to někdy slovensky? On mě říkal, že to zkoušel, že to po něm na Slovensku lidi chtěli, ale že ten překlad se mu nedařil. Taky zkoušel, Keď muž se ženou olovrantuje. Taky ne. To je svačina, olovrant, jako, a nějak to pak opustil tu myšlenku, takže snad česky se snažil to občas zpívat. Ale to byl text, s kterým byl Karel Gott, pro kterého to bylo napsané, velmi spokojený, jste říkal. No tak jako Karel, pokud není s textem spokojený, tak to prostě nenaspívá, to je třeba říct. Jako já nevím, že on by někdy vzal text, který se mu nelíbí. Mě jako vrátil třeba některé texty, ale tak jako to musím říct, že to mě, já do dneška pro ně nějaký texty dělám a zrovna nedávno jsem udělal asi sérii 4 na nějakou jeho novou desku. A on mě tohleto furt jako připomíná, to by chtělo nějaký slogan, víš, jako když mu se ženou snídá nebo tak, no tak to se těžko znova něco takového hledá. No tak večeře by nešla. Cože? Večeře by nešla. Ne, to se vůbec ten nápad nedá opakovat. No a vrací hodně, mistr? Cože? Jestli vrací texty hodně. No já nevím jak komu, ale jako mě párkrát jako vlídně samozřejmě, vlídně řekl, tady to není úplně. Teďka se hrabe v těch slovíčkách. On je v tomhle tom pedant, teda musím říct, jakože, jako tohleto a to. Tak kolikrát jsem třeba i dvakrát předělával, ale jel jsem tam třeba po druhý a řekl jsem si, že po třetí už tam nepojedu, že mu řeknu, tak ať to dělá Krečmar prostě. To už jsem byl takový jako naprdnutý, jako jsem si říkal, ne. Po třetí už nic dělat nebudu. Dvakrát pro Karla jo, ale po třetí ne. A to se nikdy ani nestalo. Nikdy na to tři a ne, na třetí nikdy nedošlo to. To je uznalej. No ale vy po ní nepíšete jenom texty, ale i průvodní slova, řekněme. No tak jak to myslíte, průvodní slova? No když třeba tu a tam Karol Gott přebírá nějakou cenu, což se nestává často, tak vy mu píšete ty děkovní řeči. To se mnou táhne prostě, no? Že já si připadám jako prezidentovi Novotnému, psal někdo projevy taky, takže já píšu projevy jako Gottovi. Ale lepší píšete. No. Já jsem slyšel nějaký. Nevážně je to jako. Není to zase až tak úplně pravda, protože takhle, musím to říct takhle. Karel samozřejmě jako je zpěvák a velice často je uvržený do situace, že má mluvit. Ale on jako je rozumný v tom, že on ví, že zase to mluvené slovo, nebo že není žádný literát, takže vždycky on má nějakou myšlenku, kterou bych chtěl říct, ale neumí tomu dát, aby to bylo stručný, aby to šlo třeba do pointy, tak to se mnou jenom konzultuje. Řekne, hele, já si jdu zase asi pro Slavíka, když to dostanu, co bych tam měl, jako, a mám takovou ideu, že bych rád tohleto, a já mu řeknu, Karle, to je blbost, řekni tohle. On řekne, taky jsem si to myslel. A jsme dohodnutí. To jsem se chtěl zeptat konkrétně u toho Slavíka, protože vy nemůžete vědět, že vyhraje. Tak jako to nemůže vědět Gott. I on se tváří, že to neví. Pozor. A vy nevíte, ke kterému místu mu to píšete, že jo? Zlatej, stříbrnej, bronzovej. Jak to děláte, ten univerzální vrv? Že, kdo může předpokládat, že Gott vyhraje Slavíka? To je blbost. No musím vám říct, že i jednou to bylo tak nejistý, jestli to vyhraje, že jednou on měl proslov takovej, že počítal s tím, že bude druhej, ale byl první, ale v kapse měl napsaný projev, jakože je druhej, jo? Tak vytáh brejle, to bylo snad poprvé, co takhle na takové platformě Karel vytáh, čtecí brejle a přečet svůj děkovný, jakože, a říkal, no nemůže být člověk pořád první. Jo. A to byla vaše práce. Cože? To jste mu napsal. Ale točet jako první, ale jo, ale byl to projev jako druhý. Jo. A ano, ano. To jste napsal. Ale zase se nakonec ukázalo, že vyhrál ten nejlepší. Jo, ale myslím.
A myslel, že to bude Hůlka nebo někdo, já nevím kdo, takže nakonec to vlastně bylo vtipný nechtěně. Já jsem se taky dozvěděl, že vy jste vymyslel slovo bavič. To je pravda. Dokonce kvůli penězům. To je tak v Čechách vlastně, proč jinak, ale... No tak jako, vy to říkáte tak jako stručně, kvůli penězům, nakal, jestli vás to zajímá, můžu vám to říct. V Čechách bych se neptal. V době, kdy my jsme začínali v televizi jako dvojice s Jardou Uhlířem, tak já jsem psal ty scénáře těch našich dialogů. A vždycky jsem tam, jako to musíte scénář odevzdat dopředu, tak jsem tam napsal Šíp, dvojtečka, dobrý večer, Uhlíř, dvojtečka, taky vás zdravím, dobrý večer. A protože já mám vystudovanou produkci, jo, tak kolega produkční říkal, hele, to je blbost takhle odevzdávat scénáře, protože to je jakoby publicistické vystoupení. To, když tady máme Plzáka, tak taky někdo napíše do scénáře Plzák, dvojtečka, a on dostane jenom nějakých, tenkrát to bylo třeba 200 korun nebo kolik, jako symbolické, jako honorář. Ale když byste měli role, nějakou roli, když si vymyslí, že hrajete nějaký role v těch Hyčerách, se to jmenovali ty pořady, tak už to je herecký výkon a tam už je ten tarif vyšší. Tak já jsem si říkal, tak co bychom mohli hrát za role, tak jsem si vymyslel první bavič, dobrý večer, druhý bavič, taky vám přeju dobrý večer. A na první stranu jsem nosil role prvního baviče Šíp, role druhého baviče Ulís, a už jsme dostali 4 kila. No tak to bylo krásný. No. Učil jste se něco o talk show? Ne. Ne, to vám řekli, to že budete dělat talk show a vy jste si tam šel sebrat. No, oni mi řekli, udělej si pořad. Já jsem říkal, udělám, budu tam sám, budu si zvát hosty, budu s nima mluvit, to je celý. Co bych se měl učit po talk show? No třeba, jestli sedět vejš nebo níž. Ne, nic jsem takovýho neřešil. Ne. Jak mají ty hosti sedět? Ne, já jsem si vymyslel ty znamení, že vždycky tam byli blíženci jenom, nebo tam byli lvi, nebo štíři. A tak jsem to, já to mám rád, když to je ta společnost jednobarevná, tak tenkrát jsem si vymyslel, ty horoskopy tenkrát byly strašně populární v každém časopise. Všichni tím žili prostě, co, jo, zvěrokruhy a tohleto. Tak jsem si na tom principu vymyslel tohleto. To už to bylo jednou měsíčně. To už dneska máte častěji? Dneska jednou týdně, jo. No a jste nejúspěšnější talk showman? Tak nevíte, tak 2 miliony na Silvestra diváků. No, a proč mi to říkáte? No jestli to víte. No doslech jsem se. Doslech jste se. Nemáte z toho radost? No jo, tak kdo by z toho neměl radost? Teď, jako to... Hlavně ty televize jako na nic jiného dneska nekoukají, než kolik na vás kouká diváků, takže... I na české televizi? No samozřejmě, ale nesmějí to moc nahlas říkat, protože oni jsou veřejnoprávní, oni musí koukat na tu kvalitu napřed, ale koukají hlavně taky na tu sledovanost. A podle toho vybíráte hosty? Nevybírám hosty, ne, já se tím neřídím. Ani mě nikdo nikdy neříká. Jako mě do toho opravdu, to musím říct, jako nikdo nemluví. Ten výběr je opravdu čistě na mě. Co jsou nejhorší hosti? Cože? Co jsou nejhorší hosti do talk show? Nejhorší hosti? Koho nejhorší? No já nevím, jako obecně. Obecně, no já bych se poučil, abych jako si nezval příště, nevím. Tak já třeba... Moderátory k talk show nebo tak. To já nevím obecně, který jsou jako nejhorší, ale tak to víte, já to jako už jako dělám 6 let, čili zažil jsem i hosty, který to se jako nepovedlo. Mě doteďka režisér Viktor Polesný připomíná nejhorší vůbec díl, který my jsme vyrobili, už tady musím říct, to je asi 5 let jako zpátky. A nevím proč, já jsem si tenkrát vymyslel, že by mohla být legrace, když to bude o vojně. Jo? Říkal jsem si, no vojna, tam je sranda taky a to. To se ženský tak pobavěj. Jsem si pozval tehdy náčelníka generálního štábu Štefka se jmenoval. Nejvyšší vojenská šarže, která existuje. Jo? Pak jsem si pozval nějakou vojandu četařku, která za něco dostala vyznamenání. Říkal jsem si, že to ona bude říkat, jaký oni šmírujou ve sprchách. No to bude prča prostě. Tak jsem se těšil a řekl jsem si, a ještě někoho takového. A někde jsem se dočet, že ten herec, co hrál ve Sněženkách, tak jak se jmenoval tam on, Cabadaj nebo tak nějak? No. Duchoslav. A já jsem někde vyškráp, někde na internetu, že on dostal prokurátora na vojně za nějaký průser. Říkal jsem si, no to je srandista od pohledu, zase jsem se splet, jo? To je srandista od pohledu, ten bude říkat, jak přelejzali za holkama plot a tohleto. To byl nejsmutnější díl, který já jsem udělal. Tam se huba nesmála, ale opravdu. A co pak, tam... z vojny nejsou historky? Nebo? Cože? No dobře, ale teďka tam sedí nejvyšší šajba vojáků, čili četařka, ta jenom recitovala vojenský řády. Ta vůbec, já jsem říkal, a jaký prádlo máte na těch podprsenkách, srp a kladivo? Ne, to mi vůbec, to úplně nula, legrace nula. A tak jsem si říkal, Cabadaj, ten to zachrání. Ten byl nejhorší. Ten to vzal vážně, říkal, no, ale to já jsem dostal prokurátora, ale to já to tak nenechám. To já ještě to rozvířím, tu kauzu, čili on se tam ještě opravdu tak jako naprdnul, že si vzpomněl, jak nespravedlivě byl odsouzený. No to, když skončilo, to já byl promočený, říkal jsem si, a ten Polesný doteďka říká, jenom aby to nebylo jako s těma vojákama.